Já vás zdravím, jsem kartář Láďa, zabývám se Mariášových karet a ty jsou pro mě hodně důležitý, protože karty vám vždycky řeknou a ukážou, kde je problém, co se vyjasní, na co si máte dát pozor a jestli máte štěstí na tu lásku, na ty peníze a na to zdraví. Jelikož mě znáte z televizní obrazovky Relax, věd mi radí a vysílám i na Kinosvět, tak víte a poznali jste, že se dokážu nacítit, co se týče vás, buď to dělám rukou nebo telefonem, že vás slyším a tím, že vás slyším, tak se nacítím, že tam je problém kosti, rameno, záda, žlučník, cokoliv. Ale karty jsou pro mě prvořadá věc. Ty jsou pro mě nejdůležitější. Máme tady krásné kameny, které jsou hodně důležitý. Je to tyrkys, karneol, tygří oko, růženin. Je tady spoustu kamenů, které vy sami používáte, protože každý kámen má nějakou svoji nádhernou vlastnost. Jak to říkám, opravdu nádhernou vlastnost. Já osobně používám karneol, ametist, tyrkenit, křišťál. Tohle všechno je pro nás. Jak pro nás? Ty, co mají rádi kameny, tak vždycky si ho vemou. Vždycky. Já taky. Ještě k tomu používám pastelky. Jelikož dělám automatickou kresbu, dělám stahování negativní energie, dělám odblokování, rozdýchávám čakry a tohle všechno, to jsem já a já jsem rád, že můžu používat věci, které mě baví, které mě zajímají a hlavně chci vám pomáhat. Vy jste pro mě hodně důležitý, protože když mi voláte, když ke mně přijdete a když to spolu řešíme, vždycky vemu pastelku a začnu, protože já se na vás nacítím a začnu a budu říkat ano, nohy, žaludek, nepřemýšlím nad tím, jakou pastelku vemu, ale automaticky mi to tam jde. Zlatá pastelka, úžasná zlatá pastelka, bude se vám dařit. Ano, jde mi tam žlutá barva, takže ve skutečnosti i s tou žlutou barvou uděláte úžasný, krásný pokrok. Tohle všechno je hrozně důležité. Ale co vám ještě řeknu? Karty jsou karty. Nacítění karet a to, že já vám řeknu spoustu věcí, co se týče karet, to je nejdůležitější. Ale záleží na tom, jak jsou ty karty postavený, jak jsou křížem a jak ty karty dokážou mluvit, protože ty karty s váma komunikují. Tím, že s váma komunikují, tak vám řeknou spoustu věc. Neřekne vám to jenom karta štěstí, ale řekne vám to i spoustu věcí, protože ještě jsou 3 karty kolem toho. To znamená, že když si k tomu ještě něco přidám a zajímá mě dál, co chci kolem toho vědět, tak ve skutečnosti se mi bude dařit, musím si dávat pozor na to, co chci a jak se budu rozhodovat, dávat pozor na lásku, ale věřit jí. A tady je i karta štěstí, to znamená, že doopravdy se mi bude dařit, co se týče úředních věcí, co se týče práce a co se týče i jako peněz. A musím upozornit na jednu důležitou věc. Každý kartář má svůj význam karet, každý kartář. A podle toho ty karty mu jdou a pracují. Se mnou ty karty krásně komunikují a já děkuju Pánu Bohu, že to tak je. Já jsem kartář Láďa a jsem tady jen a jen pro vás. A volejte a ptejte se na jakoukoliv otázku. Já vám děkuju. Mějte se krásně a mám vás všechny moc rád. Nashledanou.